Vy už 24 hodin víte, že neregistrovaný kouzelník vypustil v New Yorku kouzelná zvířata? Ano. Kde je ten muž? Tak, ty seš ten chlap s kufrem plným potvor, co? Rozneslo se to rychle. Pane Scamandre, víte vy vůbec něco o americké kouzelnické komunitě? Máme rádi pořádek. Hej, pane Angličan, líhne se vám vajíčko! Vymazal jste mu paměť, že ano, tomu Nečarovi. Komu? Nečarovi, co nekouzlí. My jim říkáme mudlové. Asi to není sen. Proč myslíte? Tohle bych sám nevymyslel. Něco ohrožuje naše město. Přináší zkázu a pak to beze stopy mizí. Čarodějnice jsou mezi námi. Příliš dlouho jsme žili ve stínech. Ptám se vás všech. Koho to chrání? Nás? Nebo je? Nebezpečí. Cítí nebezpečí. Má to spojitost s Grindelwaldovými útoky v Evropě. Hrozí nám válka. Máme plán, že jo, lidi? Musíme jim pomoct. Nic jiného vám z kufru neuteklo. Nikdo další neumře. Už se nenechám dál ponižovat. Čas vypršel, pane Scamandre.